10 vteřin. 3, 2, 1, jdeš! 7 minut, časové limit. Začali jsme 21 testů. Připomenu, že borci mají naloženo 30 kg na činkách. Řeknu si vykonané, takže kyčelné jíždí školeno. Nekontroluj si to. Prostě 2, 3, 2, vidíte, že na rozličení nekompromisně kontrolují. Stanete jednotlivý trenér v pořádku. Stojky, ale Žezínský je první na hrazdě. Pozor, Žezínský útočí Lukáš Hrana. Pojď a pozor, Petr Strákoš za veterány, crossfit, mariač. Strákoš, zbílý tričku, jede 21 pull-upu. Počítá se Bernarda na hlavu. Pojď, bude první. Stanoviště číslo 9. Lukáš Hrana jako první. Zpátky na krastrek. Lukáš Hrana, žlutý dres, stanoviště číslo 9. Těsnej závěsu.